Nikdo to nečekal, ale je to tady. Vyšla druhá kapitola Cheese Escapeu. A tentokrát to možná bude ještě víc hororovější než minule. A možná nám to konečně udělá nějaký pořádný příběh. Nebudu nic radši spoilovat, místo toho radši dejte na toto videjko like. Alespoň uvidím, jak se vám toto videjko pořádně líbilo a jestli byste třeba případně nechtěli natočit třetí epizodu. Která doufám, že někdy v životě vyjde. Ale vypadá to, že možná jo. Hoďte samozřejmě i odběr, pokud mě ještě neodebíráte. Dole v popisku videjka se samozřejmě mrkněte na merch a my už se jdeme do toho vrhnout. Abychom se dostali do druhé kapitoly, tak musíme jít tady skrze tady jedny krásné dveře, kliknout na klíč a máme bílej klíč, Maki. A už můžu sem? Předpokládám, že asi jo, nebo nás to... A portuje nás to do druhé kapitoly. Oh, co to tady? Teď to vypadá, jak kdyby to bylo nějaký storyčko. O, nějaká cutscena. Oh, cool. Počkejte, že mi chce říct, že tady jako je střetnutí s realitou, která je ze síru, nebo jak to mám chápat? Když má to vypadá fakt divně, takže my se dostáváme tady do toho bílého kruhu a jako to... Co to bylo? Jako osobně jsem fakt dost zvědavý, co sakra to tady bude, tady se ani nemůžeme dostat, tam je zase ten Sejra jeden. Tak jdeme asi sem nahoru? Asi vylezem nahoru, no. Když má ta hudba tady hraje divná. Maki to tady už otevřela. A máme tak, tady zase... pojďme na to. Máme tu tady zase tu sírovou dimenzi, tady můžeme teda procházet. Mě nemá rád, myslíš, že to bude stejná krysa? Já myslím, že asi jo, nebo uvidíme, hele, tady jeden sejra. Mám sír. Jeden z 12? Počkejte, že od těch sejrů bude teda 12, no tak to teda jako potěž pánbůh. Tady je další určitě... sejra. Mám tady taky vzadu. Máš tam? OK. Už jsme slyšeli asi krysu, je tam někde? Jo, tam za těma malýma dveřma. A je to ta sama teda, jo? Jo. OK, zatím v pohodě, už mám teda tři sejry. Maki, mám červený klíč. Cool. A další sejra. Když tak nevím, kam teda ten červený klíč, ale někam ho teda budeme muset dát. A já se u dobu slyším tady tu krysu. Už jde, Maki, pozor. Mám taky červený klíč. Do prdele, ona je zrovna tam, kam jsem chtěla jít já. Do pí... Já jsem to právě říkal, že je zrovna tam. Já ale vůbec nevím, kam teďko ten červený klíč jako patří. No musíme to někde teda najít. Já chci sebrat, že jo. Jo, stačí, jo, takhle. A další sejra. Počkej, beru. 5 z 12. Dobrý, mám beru? Taky červený klíč. Víš, co beru jako... Ne, tady je modrý! Kurňa, zabila mě! Neříkej mi, prosím, že teďko já musím všechno resetovat, nebo jako, že budu muset všechno sbírat od začátku. Zabila tě taky? Jo. Já fakt teďko doufám, že... Ne, už je tu zase! Ježišmarja, zavři to! Dobrý, má tam nejde. Zavři to. Ne! Počkej, on nemůže i sem? No vypadá to, že asi jo. Takže tohoto jsem teda jako neplánoval, že teda ta krysa k nám může dej vlést. To jsme fakt neplánovali, ale uvidíme, jako jestli tady teda teďko dalšího něco. Ale další sejra. 6 z 12, Maki. Já jdu zpátky pro ten červený klíč, si jdu. Já už mám červený dveře. 7 z 12, u červených dveří je další sejra. Mám červený dveře, jenom potřebuju teď najít ten červený klíč, no. Já už mám taky červený jako klíč. Jo, může používat spolu nebo ne? Pochybuju, hele, já ho jdu teda najít zase. Ježivo, tady, kurňa! Ale očividně je to jenom jedna. Jo, ale tady přímo musíš mít dva, mám exit, jakoby, že potřebuješ 12 z 12. Okej. Okay. A asi tady jenom jedna krysa možná. Já doufám, a hlavně je dobrý, že už mám asi červený klíč, jen teďko se zase musím vrátit zpátky. Doufám, že ona teďko tady se zase nevynoří, já ji slyším totiž jako v pozadí. Hele, mám modrý dveře. Jo, ty taky vím, kde nějak plus minus jsou, ale nemám je, nebo nemám klíč, takhle to chci říct. Klíč mám červený a mám i červený dveře, jdu tam. Kláně, jasně, otevřeli se, počkej, proč je to tady nějaký bílý? Mě zase někam portlo? Cool. Maki, já jsem zase úplně totálně někde jindy a tady jsou čísla 4, 9, 2, 3. Aha, mám červený dveře. 7, 1, ještě ti tam musíš zadat nějaký kód. Ten kód známe. No já nevím, to podle mě jsou ty čísla na tý zdi, ne? No to jo, ale jaký začátek? No to já nevím, to je právě to nejhorší, jako jestli budeme z nějaký strany to prostě musí jít po sobě, no nevím. Moc čísel tady není, protože já si napíšu všechny čísla. Jasně, takhle, varianta jedna je 921. Mě musela psát propiska. A 734. No a tohoto podle mě buď bude jedna varianta, anebo potom bude druhá varianta, že se to může vyměnit, anebo pospátku, no je to fakt jako dost napr, takže zkus to schválně ty jako první. 921, 734. Enter? Ne, to je špatně. OK, takže nějak jinak. Tak 734921, já nevím. Ne, taky špatně. Tak... To jsme vzítí, no. Maki teďko říkala, že to prý má. Kolik to teda je, nebo jak to 1, 2, 9.
1, 2, 9. 7, 3, 4. 7, 3, 4. Enter. Oh, hustý. Sejra! Další sejra, super. 8 z 12 už máme. Proč mi přijde, že ty sejry máme nějak... OK, já jsem chtěl říct, že proč ty sejry máme tak jako, jak se říct, tak rychle. Já jsem trošku jako nepočítal s nějakým jumpscarem tady, tohoto ne. A tam je zelený klíč. Jo. No jo, jenže jak se tam chceš dostat? No to nevím. To jen tak nepřelezem. Hm? Skvělý, no. Tak musíš si skočit do umaky. A, Kryska. Jo, byla tady. Já potřebujeme teď teda ten modrý klíč, jo. Protože tady žlutý. Modrý, dokonce i žlutý dveře, no. No jdeme teda pomalu, ale jistě hledat, protože předtím teda jsme taky teda vždycky to hledali. Nám to taky předtím ale zabralo dost času. Hele. Nahoru. Možnost jít nahoru. Již máte zas tohle. OK, tak kam nás to portne? Nebo nás to zabije? Nevím. My jsme zase někde jinde. Jo, ale žlutý klíč. Jo, a sejra. OK, 9 z 12. Já mám 8. Super. Tak... Ježišmarja, proč jsou tady ty malinkatý jumpscary furt? Nevím. Hele, zase a žlutý jsou dveře tady vlastně hned pod náma. Jo. Ono je možný, že potom najdeme třeba nějakou tu, jako nějaký dřevo. Jo, dřevo. Jo, super, takže tím pa... Jo, žlutý klíč. V tom případě, no teď se tam nedostaneš, my potřebujeme teďko jít teda... Tak pojď zpátky tudy. No, krysa. No, já jsem se schoval. My potřebujeme skočit právě tam do toho, to bylo tady, myslím, že. Jo, hele, tam nahoru. Vlastně my to projdeme úplně kompletně celý znova, nebo počkej. Hele, prkno se dalo sem. Počkej, ne, já jsem si myslel, že tam jsou dvě prkna na sobě teďko, není to tak. Modrý klíč. Máš modrý kde? Zatím. A jo. Chceš koukat všude, Vendo. Já jsem se nekoukal. A zelený? My to nemáme zelený. Ne, zelený nemáme. Kurňa. Ježiš, my jsme na začátku. Na začátku. A modrý klíč byl tam doprava, když půjdem. Počkej. To není jakože úplný začátek. Ne, jo, je to tak, je to tak, dobrý. A modrý klíč patří sem doprava úplně. Jo. Kurňa, jde to za mnou! Dělejme se ty hličky! Dobrý, No já musím začít zase od začátku. No už je to na to, já jsem se sem jenom dostal, protože už začala pronásledovat. Já se odsud nedostanu! Běž do háje, ty kryso! No tak. Maky, já vím, že jdeš od začátku. Počkej, když ty umřeš, tak nemáš ani klíče? Ne, nemám nic. No tak to ale je docela dost na prd teda. Já jsem našel konec. 9 z 12, jo, že jich máme sebrat. Tak počkej, já hledám furt ten modrý dveře, no. Modrý jsou úplně vpravo. Ale nenašel jsem Zádu. Je zatím. Zatím jsem je nenašel, to jsem to tam teda celkem prošel. Já nevím, kde jsou červený. Teďko jdu teda úplně totálně někudy jinudy. Možná teďko ty modrý dveře teda najdu. Ne. Nenajdu. Dobře, tak možná ještě zkusíme jít teda doleva. Jo, modrý dveře mám. Tak já za těma modrýma dveřma na tebe počkám, protože... Ale beru si modrý klíč. Aha. Protože se tam dostaneš. Rychlovka. Dostaneš se k tomu modrýmu klíči, se dostaneš. Jo, vlastně pravda, protože ty už tam máš to prkno, že jo? Jo. OK, tak čekám na tebe. Maky je tu! Vogo. Paráda, dám se, že ten... Ježiš, máte obíčko. Ty vole, tak to chcípnu, běž první. No, já se bojím, že já taky. Počkej, to nějak teda musíme dát a já tomu věřím, že to nějak dáme, protože to obíčko teda nevypadá nějak extra těžce. Ale je to strašně blbej pohled. Do teda, no. O, ale mám to. Počkej, tady něco zmáčkneš? Mě by zajímalo, co se stalo, protože já jsem zmáčknul a nic se nestalo. Takže se máš vrátit zase zpátky, no. Počkej, a jakože to zmáčkneš a bylo to zelený nebo červený, když to zmáčknul? Červený to bylo. Dobrý. A dobře, hele, já se ti přiznám, umřel jsem. Já taky. Taky jsi spadla? Jo. No, já jsem teda taky umřel, ale... Hele, kdo se otevřou tyhle dveře? A zmáčkni tlačítko. Máš na to 30 sekund, ale na co se nám otevře? Já nevím. Jo, vím, ty dveře, kde jsi okolo nich procházel, podle mě. Ale ne, tam potřebuješ jich mít 12, tak nevím. Jsem mrtvá. Taky nevím vůbec. Ne, jdu! Dobrý. Možná podle mě se nám otevřou nějaký dveře, kde se třeba spavnuje právě ten... Tak už vím, co se ti spavnuje. No, já se nechám zabít. Jo, já jsem tady u toho. Já to mačkat nebudu, protože se nám to počítá obom dvou stejně.
OK, tak hele, tak to teda zmáčknem a pojď teda za mnou. Já jsem teda už fakt jako už našel přímo dveře. Je to celkem dost blízko, takže díky bohu za to. Je to vlastně, že půjdeme tady tudy rovně. Hned instantně tady doleva. Ale tady někde slyším. Nebude tady zrovna nějak si legraci. Já se na to vykašlu, ta krysa je prostě všude. Asi na třetí pokus konečně jsem se dostal až tady k tomuhle tomu portálu, prostě k tomu tlačítku. A Maki, máčkni to. Jdem na to. Že mám také jeden, proč je tady, ne, dobrý, už tam je i krysa. Má, ono tady bylo zrovna ten alarm na to. No. Jo, aha, ono to je zavřený. OK, tak to zase otevřem. No, že asi tam byla krysa a musíme doleva, viď? Já myslím, že rovně. Dobrý. Ty nejsi za mnou. Ne, to je jedno, já tam najdu cestu. Dobře, já už tady jsem právě u toho, víš? No prdele. Krysa! A mám 11 z 12. Jenže můžeš mi dohájet teďko říct, kde máme teda najít ten, nebo jak máme získat ten zelený? Ale on nějaký kluk ho tam měl, jsem viděla. No já vím, že ten zelený je právě za tou, no, jak se skočíš potom dolů, tak tam je právě, tam musíme položit ještě jedno dřevo, ale to tady žádný takový jedno dřevo ještě není. Já musím počkat těch 13 sekund, protože jsem chcípla, že zase myš byla uvnitř našeho toho klasíku. I Maki, pochopil jsem to. Mám další dřevo, mám další plank. A Maki zavírá okno. Máš další plank, jo? Tak já si zase mačkám čudlík a jdu. Jo, doufám, mám... že už tam krysa nebude. Ten plank je zase za těma žlutýma dveřmama. Prostě tam doma jenom přijdeš a furt tam je. Takže kdykoliv tam přijdeš, tak si to dřevo můžeš prostě sebrat. OK. A my ho vlastně ještě někam potřebujeme, to je pravda. Kde jsou ty tady, dveře? Tady. Dal bych ti tam to dřevo, aby se to nezavřelo, ale to nemůžu. Dobře, kde je dřevo? Pojď za mnou doma ke žlutým dveřím, majzní tam to dřevo tady. Já ale žlutý klíč nemám. Aha, no tak to potřebujeme, no. Kdo to měl vidět, no vlastně, hned jdu pro něj. Vlastně ve finále já můžu jít i takhle za tebou, skočit teďko tady do toho a mě by to mělo právě spavnout tady u toho. No, když se vrátím zpátky, počkej, kde to je? Jo, tady máš žlutý klíč, jasně, tady já se teda vrátím zpátky a měl by mě to teda dostat tam, kam já potřebuju. Ha? Jo. Hele, dám to sem a mám tady dřevo, no ty ne, no, škoda. Já ne, tak chvíli. Klíč mám zelený, tak je to dobrý. Mám plank teda, teda zase obcházím to celý. A skočí, stačí, když tam má takhle spadneš a máš to. Skáču, vrátím se zpátky do toho portálu. No, já večko přemýšlím nad tím, že kam my potom, vlastně ty zelený dveře jsou teďko tam, kam jak jsi teďko skočila do toho portálu, tak tam musíme to přejít. Šmáte, tohoto je komplikovaný, Maki, pojď, dej to tam. Sem. Seber si to. A jdeme zase zpátky tam, kde jsi teďko byla a musíme tam vyskákat jakoby nahoře, no, je to nějaký těžký nevysvětlování. Dobře. Jo, oni jsou vlastně nahoře. Vím, právě, tam nahoře jsou ty dveře. Tady právě musíme přijít z tohoto dřevo a dveře jsou teďko někde tady buď vpravo. Jo, ještě vpravo teďko. Jo, hele, dveře. Ježišmarja, kam to padáme? Žado. Tak jsi uvidíme. Kam? Co to? Ne. Pozor, je tam! Musíš zdrhat! Drhám. Ježišmarja, tak to je hnus. Obří krysa nás tady chce zabít. Ty vole, ona je rychlá jako svině. To fakt? Ne! Taky ti dostala? Jo, ona byla nějaká rychlá. Takže mi chceš říct, že jí prostě musí zdrhnout, jinak se odtud nedostaneš? Očividně. Do hajzlu. No dobře, tak jdem teda zpátky, no. Nic jiného nám nezbývá. Ale ty ještě ty klíče mám. To je dobře, ale já taky právě. Já si myslím, že tam na konci na 100% bude poslední sejra. Já mám právě 11 sejrů, potřebuji právě jenom jeden. Maki teda někde jeden nesebrala. No, ježiš, to nevadí. No, ale se ti neotevřu dveře, že jo? Ježiš, tak ho pak najdu. Dobře. Tak jo, rovnou Maki zdrhej, ne, tam je ta krysa. Rychle! My jsme se právě předtím zastavili, že jo? To je horší. Že jste nevěděli, že jo? No, právě, to je na prd. Dělej. Já vím, že to zvládnem. Já nevím proč, ale mě přijde jako kdybych tě doháněl, což je jaký prostě zvláštní. No tak. Mamo! 12 z 12! Já ne teda. Dobře, tak já počkám na spavnu a ty běž hledat Sejra jeden. Ty běž hledat. Ok. Ale já nevím, kde jsem ho mohl nechat. Nebo já jdu za tebou. Krysa. Zavřej! Maki mi teďko říkala, ať to dokončím sám, protože vůbec nedokáže najít ten jeden podělaný Sejra. Je to fakt napěst. Takže jdu teďko tady do těch dveří, schválně kam to... Proč je tady zase tlačítko zelený? Maki, tady je... Jak to říct? Výtah?
Díky kterému bychom tady do toho mohli nasednout až jako v 7 lidech. A musím zmáčknout zelený tlačítko, jo? Ano. Že mačkám zelený tlačítko a... Ne, to nejví tak dolů nahoru, to mě to převáží někam. Na druhou stranu, dobře, tak počkej, jo, pozor, další žlutý, jo, žlutý, bílý dveře. Co se stane teď? Někam je to portlo, end of cheese. Ježišmarja, mě to portlo teďko do lokace, kde tady jsou úplně totálně všude sejry. Jsem zpomalený jak sviň a mám přesto takový jako, no jak kdyby televize šuměla. Vlezu zase do bílých dveří. Teď tady mám cutscenu, kde je krásný městečko. Všichni jsou spokojení, v pohodě. A najednou jsem se tam objevil já, že mi to portlo jakoby do města. Počkej, neříkej mi, ale že teďko tady v tomto městě bude i ta krysa. Možný to je. Parteček. Jo, napsal mi to nějaký čas. Location, všude tam jsou hashtagy. Title cheese experience. What the fuck? Can you hear me? Někdo se mnou mluví. Tak když se tě ptá, jestli toho slyšíš, tak asi jo. Tady se něco stalo s nějakým dispečerem, cože? A teďko někdo jiný mluví, ano, slyším tě, budu tam brzy. Já vůbec teď nechápu, co se sakra děje. Systém byl vypnutý kvůli neznámému erroru, prosím opusťte, nevím, co jsou premises. Zatím se nic neděje, furt neustále černá obrazovka. Teď najdou hashtagy, kurňa. Já vůbec nechápu. Otazníky s hashtagama WTF. Mluvím o poslední osobě, která tam byla poslána, co? O mně? Are you talking about this person? Ano, mluvíš o této osobě? Nechápu, co se děje. Prej se se mnou něco stalo špatného. No a co se stalo? Tenhle ten týpek opustil cyklus a vrátil se do našeho světa. Takže já jsem měl nějaký experiment teda, jo? Takže tam jsme teda jako utekli. Ano, the end. Já si myslím, že na 100% ještě bude pokračování. Je možný, že tady bude nějaká velká krysa, která nás bude nahánět třeba ve městě. Ale tohoto vypadá fakt dobře. To se mi líbí. Hlavně doufám, že opravdu bude pokračování, protože jestli ne, tak budu naštvaný. Kdo by nechtěl být furt naháněný krysou? No, takže tak, ale tady to ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, nám to teda pěkně rvalo nervy. 40 minut nám to trvalo, takže jo, uvidíme se ještě tak někdy příště o pokračování nebo něco jiného. Zatím, čus. Čus.